Slušíte to. Prosím tě, promiň, já se skočím na zvláštnou, jsem hnedka zpátky, jo? Dobře. Prosím tě, to vůbec není, jak si myslíš, to je úplně jinak. Pak. Jo, já ti to všechno vysvětlím. Já jsem si myslel, že mi tohle chceš věnovat. No, to ne. Marke. Vezmeš si mě?